Otázka pravdy a lži je v dějinách a v současnosti vždycky velmi složitým problémem. Obzvlášť složité je to v politice a ještě mnohem víc ve válce. V době českého povstání byla otázka lži a pravdy zvlášť komplikovaná, protože se propojovaly dvě sféry lidského myšlení. Moc, politika a náboženství. To vytváří společně velice výbušnou směs. V situaci, která se vytvořila v roce 1618, se střetly dva v podstatě nesměřitelné tábory, z nichž jeden měl představu o tom, že lze na základech náboženské svobody a nového sdružení středoevropských zemí vytvořit jakousi konfederaci, která ovšem znamenala likvidaci habsburské monarchie. Na habsburské straně byl pravý opak ideálem. Tvrdě centralizovaná monarchie, která potlačí náboženskou svobodu a dosáhne sjednocení všeho obyvatelstva ve víře po dobrém nebo zpravidla po zlém. Stavy využili v roce 1619 po roční republikánské vládě při volbě panovníka frapantní lži, když vybírali jednoho ze tří možných uchazečů o český trůn. Většina zvolila Fridricha Falckého, kurfiřta malého říšského knížectví, a aby ho získala, tak především jejich představitel Václav Vilém z Roupova, tehdy nejvýznamnější politik a předseda té republikánské direktorské vlády, představil Fridricha Falckého jako člověka, který je vybaven všemi ctnostmi, jako člověka, který má za sebou velké bojové zkušenosti, což nic z toho nebyla pravda, a zároveň člověka, který má za sebou obrovskou mezinárodní podporu. Tato tvrzení měla jenom částečné opodstatnění v tom, že šlo o relativně vzdělaného, ale osobně nerozhodného a v podstatě neschopného člověka, neschopného zvládnout složitou situaci české vlády. A na tuto základní lež se potom nabalila řada dalších a samozřejmě tato skutečnost také přispěla k porážce českých stavů.